Krásný den všem, vítám vás na Ostrově pro rodinu a také vítám mého dnešního hosta, kterým je Lenka a má nádherný projekt Corazon. A já jsem moc ráda, že tam jim přišla, protože nás může obohatit o svůj jedinečný způsob života, ke kterému bychom se mohli všichni navrátit, nebo minimálně aspoň využít její péči k tomu, abychom se trochu více dostali sami k sobě. Leni, představíte se nám? Děkuji za takový krásný úvod. Teď přemýšlím, kde začít, ale když jste řekla návrat, tak vlastně něco teda o tom, jak žiju. Dělám celý život s koňma, takže koně mě postupně přesunuli z města, pocházím z Olomouce, ale přesunuli mě do přírody, žila jsem hodně v zahraničí s koňmi, ve Španělsku, v Americe, a pak jsem se vrátila do Česka asi před 18 lety a založila jsem tady centrum Corazon s koňmi. Byl to takový můj plán začít ponyklubem a začala jsem dělat tábory pro děti a akce pro děti. No a postupně jsem se přesunula za těma koňma, jsem teďka u Velkého Týnce a přestěhovala jsem se úplně na místo, kde mám koně. Původně jsem bydlela v mobilním domku tam, protože se tam nedalo stavět. Teď už tam mám i cihlový a takové menší stavby. Žiju bez sítí, takže nemám žádné hypotéky, neplatím vodu, plyn, elektřinu, mám nainstalované solární panely a baterie, takže takový ten život off-grid, jak se to říká. A tím pádem jako jsem svobodná, nemusím tolik se honit za těma platbama, nejsem uvázaná u té hypotéky. A ty věci patří mně, ale jsou menší, nemám veliký dům, je to skromnější, je to takový minimalistický styl, ale stojí to za to, protože opravdu mám volnost se rozhodovat a měnit svůj život a posunovat se tak, jak si to přeji a jak se to vyvíjí a tak, aby mě ten život pořád bavil. Takže je to takový životní styl. Mně přijde naprosto úžasný, protože vrátit se zase k tomu minimalismu a hlavně po té svobodě touží většina z nás. Takže mně to přijde krásný příklad toho, jak si to můžeme zařídit. Ale my si to, když nechceme, nemusíme úplně zařídit, ale přesto můžeme využít a přijet za vámi, co tam lidé najdou u vás. Tak momentálně jsem začala víc a víc propagovat terapie s koňmi, takže já jsem v podstatě ten ponyklub vždycky dělala ne úplně na výkon a na ježdění, ale na vztah s koněm, na poznání sebe. A ta covidová doba mě úplně přehodila do toho, že děti potřebují než výuku ježdění opravdu péči o ten svůj bezpečný prostor, pracovat se stresem, pracovat s napětím, umět ho uvolňovat, uvědomovat si emoce. Takže jsem se přesunula tady tohoto těžiště, práce s emocemi a se sebou, se svým tělem, a se svým prožíváním. Takže momentálně jdu tady touhle cestou. Ukazuje se, že je to vhodné pro matky a děti nebo rodiny, nebo pro děti, které mají nějaké problémy se sebevyjádřením, se sebehodnotou. A momentálně nabízím i pobyty u koní, kdy ten pobyt v přírodě, bez toho komfortu, vystoupení z té komfortní zóny, začínání se starat o sebe, uvědomění si, jak ten komfort nás na jednu stranu spohodlňuje a zabíjí nás. Takže tam si člověk může vyzkoušet, jaké to je zatopit si v kamnech, nemít teplou vodu z kohoutku, že to není běžná záležitost, používat suchý záchod. Já teda mám tady ty komforty už tam zařízený, protože tam bydlím trvale, ale v těch domečkách, které pronajímám, je to prostě zatím tady touto cestou a je to opravdu pobyt v přírodě, takže mám tam dva takové domky, jeden je pod skálou, takový utajený, schovaný, a druhý je nahoře na pastvině přímo s koňma, kde je to nádherné místo, kde je vidět široko daleko do kopce s krásným rozhledem. Takže mě ukazuje, že je vhodné vypadnout z toho města a nacítit se, jaké to je, když jsme mimo ten tlak, mimo ten stres, mimo tu rychlost, kde se dá zpomalit
a sledovat jenom ten den a užít si to, co je zadarmo. Máme potřebu pořád za něco platit, ale tam prostě stačí, když si sednete a díváte, jak padá listí ze stromů a užíváte si tady ten nádherný podzim a to vás tak jako naplňuje a sklidňuje, že to nepotřebujete chodit do kina a do šantovky a do tady těch věcí a stačí opravdu mít ty věci, co jsou zadarmo a užívat si to, co je zadarmo. To zpomalení je obrovský téma a já bych řekla, že se tady line téměř všemi rozhovory. A Corazon už funguje několik roků, jak je tomu dlouho? Řekla bych tak 15 let, protože jsem dělala ten Bonny klub, dětské centrum, příměstské tábory. Některé ty aktivity mi zůstávají, ale teďka jsem se rozšířila o saunu, takže mám cedrovou saunu na takovém krásném utajeném místě v takovém zákoutí pod skálou. Je to zážitek tady ta sauna, protože je opravdu v přírodě, vystoupíte ze sauny a jste v přírodě, venkovní kajta má venkovní sprchu a jste mezi stromy, zase mezi stromy u skály a přes to nahý tělo vnímáte krásně ten prostor, takže to je takový fakt jako nabíjející a jako ženy se potřebujeme spojit s tou přírodou, takže kamarádky, co si to oblíbili, co nevyhledávají luxus a kachličky a dezinfekci. Není to pro každého, protože opravdu jako je to příroda, chodíte bosýma nohama po hlíně nebo po listí nebo po trávě, ale to je ten proces, který nás dostává víc a víc k sobě do toho prožívání toho těla. Takže to je můj takový cíl, dovolit těm ženám se zase spojit s tou přírodou a spojit se se svým tělem, přijmout ho takové, jaké je, nedokonalé, nechtět tu dokonalost plastiky a všechny možné jako vylepšovací metody. A přijmout to, že jsme úžasní takový, jaký jsme a užít si to tělo, dokud ho máme. To je nádherný poselství. No. Úžasný. No, já jsem teda osobně Corazon poznala už před mnoha lety, protože jednak teda Corazon se nachází kousíček od Velkého Týnce a jednu dobu jsme tam bydleli, takže jsem tam chodila se svým prostředním synem právě zrovna do Bonny klubu v té době. To už je hodně dávno. A potom můj nejstarší syn ten využil vlastně příměstský tábory, vy ještě děláte. Byl jsi to tam nadšený a vím jako ty ohlasy i spolužáci jeho ve škole a takhle, jako, že tam byli a byli fakt spokojení moc. A konec konců naposledy jsem u vás byla i s mojí rodinkou, kdy jsme si jakoby dali takový, řekněme, zážitkový odpoledne, kdy jste s námi jakoby věnovala a právě jsme ji řešili, jako můžu klidně i takhle říct, co se týče nějakých těch hranic, protože jsme prostě už větší rodina, mám 3 děti a jakoby ta dynamika rodiny je zkrátka různá. Takže bylo to jako skvělý. A je ještě něco, co jsme zapomněli z těch služeb, co nabízíte? Teďka myslím, že bude se to rozvíjet dál, dělám kurzy momentálně. Teďka o víkendu bude kurz setkání s vnitřní královnou, spolupracuji s kamarádkou, která dělá konstelace, takže se nám osvědčilo a lidi jako zajímá ten jejich vztah s koněm, si staví do těch konstelací. Takže jako, když mají nějaký problém s tím koněm, tak se na to staví konstelace. A je to velice zajímavé, jako co ty koně nám symbolizují, co nám nahrazují v tom životě, proč si je pořizujeme. Myslím, že je to podobné i s těma psama. Takže to uvědomění si, co od toho koně očekávám, jaké velké nároky na něho kladu. Může být to pro to zvíře zahlcující a proto z toho vztahu se snaží jako kdyby utéct, nebo prostě ten vztah nemůže nám ho nahradit, protože v něm hledáme naplnění, co bychom měli hledat třeba u matky, nebo u přátel, nebo u partnerského vztahu. Takže to je takové zajímavé teďka, co se nám otevírá a rozvíjí, co pro mě je taky nový horizont. No a dělám vlastně prožitkové semináře, protože ty koně nás dostávají hodně k tomu tělu a jak se cítí naše tělo. Já jsem měla takový těžké období po porodu, jsem měla traumatizující porod zakončený císařským řezem a neuvědomovala jsem si, naštěstí možná, když ta moje dcera byla malá, jak je to opravdu těžký zákrok a jak jsem potom zažila, co to jsou panik ataky, co to je stres a to se skládá jedno na druhý a ono si to neuvědomuje, to je tak pomalinku, takže z začátku jsem vůbec nevěděla, že se něco mění a po 4 letech jsem si všimla, že jsem úplně někde jinde, že jsem mi vytratila radost ze života,
že jsem neustále v napětí, že mám plno starostí a že už si to neužívám, i když mám krásnou dceru. Takže jsem se začala věnovat tady tomuto, somatic terapii a tady těm věcem. Postupně jsem se nějak z toho dostala. Stále se dostávám cvičením jako na sobě. Takže to teďka se snažím předávat dál těm ženám, které měly nějaký problém při porodu nebo po porodu, spadenou dělohu, náročný životní období, kdy prostě nejsme připraveni na to být matkami a teď ta velká zátěž nás jako dostane do takového stavu nerozhodnosti, nejsme dokonalí, nejsme dost dobrý, přestáváme sami sobě věřit. Takže tím jsem si jak kdyby prošla, to je to mateřství, kdy upadneme do toho, že to vůbec neděláme dobře. A je důležitá podpora ostatních žen, takže tvořím takové skupiny, se setkáváme se ženama a je dobré mít prostě nějaké vědomější kamarádky, které si uvědomují, že jsou náležitost s ženama a sdílení zkušeností a sdílení těch rodinných problémů, kdy trošku odhalíme, jako že nemáme všechno perfektní a nedaří se nám všechno, jak chceme. A dovolíme si jako sdílet, že ano, já mám taky tady ten problém, ano, mně se děje tady tohle. Tak jak ohromně je to povzbuzující a jak nás to poličťuje, dostává nás to k té citlivosti a tím pak získáme zpátky tu sílu. Takže jako snažím se propojovat sílu s citem, protože jedno bez druhého je špatně. Síla, soucit, laskavost. Mně to přijde úplně kouzelný, jaký jste vytvořila tam prostředí a skrze propojenost s těma koňma je to prostě jedinečná práce. A povíte nás, kde vás lidé najdou, jak se s vámi můžou zkontaktovat? Na webu mám web Corazon Velký Týnec, takže když si zadáte Corazon Velký Týnec, tak tam vyjedu. A pak mám pro lidi, co víc by chtěli prožívat nějaký vztah s koněm, nebo učit se, co to je vztah s koněm. Teď jsem si vzpomněla, mám vlastně jednoho koně, jmenuje se Espanol a jsem si říkala, budu muset zadat, že hledám přítelkyni pro svého koně. Protože každý ten kůň tam má někoho, kdo ho fakt jako má rád a chodí za ním a má s ním vztah. A tady ten kůň zrovna přišel, nebo nemá teďka žádnou kamarádku, ženu, která by o něho pečovala. Takže on je přízněno duši. Ano, on prostě nemá takový to propojení, co ty ostatní koně mají. Tak mi napadlo, že vlastně bylo fajn nabídnout tady ten vztah, kdy vlastně ty ženy, co tam chodí, není to o ježdění už, a ty koně už mám starší, mají 18-20 let, ne teda všichni, ale je to o vztahu, kdy vlastně tam chodíme na procházky s těma koňma, jdete za ním, abyste prožila to propojení s přírodou, to propojení s krásným tělem, se vznešeností a vlastně můžete si, jakmile s tím koněm máte nějaký vztah, což trvá nějakou dobu, tak pak on, když vás vidí, tak jde hned za vámi a chce s vámi strávit ten čas. Takže je to i na to, že pak může chodit na procházky a nemusíme mít psa, chodit do přírody, stačí prostě vzít koně a jít se projít s tím koněm. No. Teďka někdy jezdíme a někdy se jdeme na procházku do podzimního lesa, je to úplně nádherný. Takže tak mi napadlo, že budu hledat přítelkyně pro své koně. Protože pro ty ženy je to ohromně naplňující si užít ten prožitek prostě toho relaxovaného, obrovského zvířete, které skloní hlavu a je vedle vás spokojené a vyzařuje tu pohodu a ten klid a tu pomalost, to zpomalení. Takže to si ty ženy hodně užívají. Já je pak učím masírovat ty koně a opravdu pracovat ze země a být v tomhle prostoru, už to je léčivé. Takže vytvořila jsem facebookovou stránku EQ Horsewomanship. EQ jako emotional inteligence, emocionální inteligence, jak je IQ, tak je EQ. A tam vlastně dávám víc příspěvky kolem těch koní, takže pro koněřky i pro nekoněřky je to taková jako moje teďka srdcová záležitost, kde se snažím ukazovat těm ženám, že nemusí jezdit podle příruček, že nejdůležitější ve vztahu s koním je ten vztah. A ne prostě ta dokonalá nastudovaná brožura, kde má mít ruku, kde má mít nohu. On ocení daleko víc, tak prostě tu našu autenticitu a naši citlivost. Takže to je potřeba teďka na tom pracovat, učit se, ale zároveň mít tam tu sílu a mít ty hranice, že nenechám se přetlačit, protože je to velké zvíře a samozřejmě, když budu jenom poslouchat, co on chce a dělat jenom to, co on chce, tak za chvíli už tam budu taková loutka. Takže proto ta síla a cit
musí být propojení s těma koňma, ale úplně to vnímám u těch dětí stejně, že prostě my tam pořád musíme být ten rodič. A i když je milujeme, tak pořád musíme si udržovat ty svoje hranice a nebát se prostě dát sebe jako autoritu a poradit těm dětem, že prostě my jsme tady už nějakou dobu díl a oni tady jsou chviličku a připadá jim všechno jasný, ale tak úplně. Takže tady tyhle věci. A to je, pak mám web vlastně masáže koní, www.masažekoni.cz a tam mám nějaké online kurzy o práci se stresem, s dechem a vlastně uvolňování traumat z těla a to je taková dlouhodobější práce. To není jednorázová akce, jednorázová návštěva, kdy vlastně učím ženy tu sebehodnotu, a vnímat sebe, svoje tělo a umět se za sebe postavit. A to na těch koních, to s těma koňma je krásně zrcadlený, protože oni nám dávají zpětnou vazbu hned a beze slov. Takže to není jako taková ta nějaká ubližující forma, ale velice jemně nám ukazují, kde si necháme překračovat ty svoje hranice, kde nejsme autentičtí. A je to taková dobrá forma terapie pro mě. Myslím, že to je jedna z cest, jak na sobě pracovat. Takže my vás rozhodně zveme do Corazoru, abyste načerpali maximum z přírody, propojili se s koňmi, využít to laskavé vedení třeba právě od Lenky. A najdete všechno u ní na webu. Je to nedaleko tady, hnedka za Olomouc, vyjedete do Velkého Týnce, takže 10 minut z centra Olomouce, což je úplně úžasný, že máme hnedka zase tady za rohem takovéto centrum. A děti zase nám pomůžou využít různé kluby anebo o prázdninách příměstské tábory. A najde si tam tedy svoje celá rodina, což mi přijde úžasný. Takže máte dveře otevřené laskavosti, moudrosti a načerpání síly právě z přírody a díky podpoře koní. Je něco, co ještě je potřeba říct na závěr? Bych přála lidem najít si takové své bezpečné místo v přírodě, aby každý měl možnost odejít do toho klidu a spojit se s tím klidem, protože v tom městě, i v parku si myslím nějaký stromy, je možné se tady takhle spojovat. Zvlášť pro ženy si myslím, je to velmi důležitá věc. Bez toho tu sílu ztrácíme a citlivost. Děkuji za krásné slova, že jste přišla. Děkuji taky za pozvání. A vám všem přejeme krásný den a propojování s přírodou. Děkujeme.